Vy se mnou teď flirtujete. Někoho jsem potkala. Líbí se mi pozorovat vás, jak se na těch klávesách vyžíváte. Je výjimečný, jo? V jakém smyslu? Máte ráda sex? Moc. Já taky. No nechávám mě, abych byla sama sebou. Kolik hodin tady končíte? Měla si vůbec někým rande od té doby, co umřel táta. No, Oliver Pemberton. My spolu vymýšlíme dobrodružství pro naše malé, chlupaté přátele. Je. Já myslím, že se dostáváš na hranici podivinství. Co? Mami, já bych tě ráda představila tvého nového zetě, Šuby. On je absolutně nevhodný, Šarlota. Ale v čem? Tak co? Jak se cítíš? Fajn. Ona je jediné, co má. Takže se koukej z jejího života vypasit. Nepočítej. Teda, mami, zdá se, že jsme konečně našli něco, co se líbí nám oběma.